pobalí. No, vlastně největší akce byla, když to začali vypouštět. A vy jedete ve středu, jo? Ještě nevím. Mně se líbí ten... A vy jedete? Já jsem se domluval s Tondou, jestli pojede v té středu, ale nevím. Ale možná by to bylo lepší, protože sice zaplatíme o noc víc a tak, ale nebude to takový to vystresování. Až budeme tam, tak my už budeme stíhat to s ostatníma, ale vyjet domů, to je katastrofa. My jedeme ve středu večer, prostě tam dojedeme takhle na to 7, já to už nevím. Já musím do 5 prostě to... Tak já si myslím, že řeknu to jinak, když někdo vyjede ve 4, o 5, tak je tam přes ten čas stojí, tam podle mě nikdo dřív nebude. Ano, a my stejně pojedeme přes hradiště, asi možná si můžeme, asi Tondo, ty pojedeš teda taky asi ve středu. Říkal, že pojedeš. Já doufám, že to Marcela nepřijde to. Tak vyjde tak po 5. hodinu. No. A tím pádem bychom se mohli cestou stavit, co je vlastně cestou, Pavel. No, podle do kudy pojedeme. Jestli pojedeme přes Trenčín, tak přes Hradiště. Jestli pojedeme brkem, tak určitě ne. Tak bychom se mohli spojit a pokračovat dál dohromady. Ale to znamená koupit slovenskou známku? Ano, slovenskou známku dálnici. Protože tam budeme za hodinu v podstatě. Ano, tam okresčák. To, co jedeš tady za hodinu, no. Tak tam si za hodinu jako po dálnici. Ty jdeš až za Žilinu vlastně v obědu. Žilinu jdeš to si prostě. Když jsme tam byli poprvé, tak jsme zůstali před Žilinou, stál 20 minut, jsme stali na koloně a neho, ani nic. tak to nechci, tak to dovoleno představit. A to už je tam spravené, tam stavili. Takhle to nevypadalo. Minus divadlo. No, on musí zaparkovat někde dobře asi. Tak a nějak